než se pustíme do zaokrouhlování čísel na desítky do 100, tak si řekneme příběh, který se ti klidně mohl stát. Třeba jsou prázdniny, ty se z domova vydal na cestu třeba k babičce. Deš a hnedka po začátku cesty se začalo hodně mračit. A vypadalo to na bouřku. A ty se teďka rozhoduješ. Máš se vrátit anebo doběhnout babice. No, jestli se ta bouřka blížila opravdu rychle, tak se každý většinou vrátí tam, kam to má blíž. Čili pokud budeš stát tady, tak se vrátíš domů No a pokud budeš tady, no tak už se domů asi vracet nebudeš, ale bude se snažit co nejrychleji se dostat k babičce. Co má tento příběh společného s matematikou? Cesta může být vlastně taková číselná osa. Domečky mohou být desítky. No a mezi domečky mezi desítkami jsou čísla. Zatím je naznačím jenom čárkami. No číslo, které by odpovídalo tvé pozici, by asi také otíkalo blíž k desítce, kam to, má blíž, kam to, má blíž. No a číslo, které by odpovídalo tvé pozici, tady by taky asi utíkalo k babičce, k té druhé desítce. Zkusíme si to na konkrétním příkladu. Desítky mohou být 50, 60. Tato pozice odpovídá číslu 52, má to blíž 50. Tato pozice odpovídá číslu 58, má to blíž 60. Tomuhle říkáme zaokrouhlování. 52 je přibližně znamenko rovná se stečkou, tečkou 50, 58 je přibližně 60. No, ale mně se moc nechce ke každému příkladu si kreslit číselnou osu a zjišťovat, kam to má to číslo blíž. Tak já tě naučím takový zjednodušující zlepšovák. Dávej si pozor na to, jaké číslo je na místě jednotek. Pokud tam je číslo 0, 1, 2, 3, 4, Budeme zaokrouhlovat dolů, čili na tu desítku, která předchází tomu číslu. Pokud je na místě jednotek pětka, šestka, sedmička, osmička nebo devítka, budeme zaokrouhlovat nahoru, a horu, čili na desítku, která je za tím číslem. Pojďme si to vyzkoušet. Tak třeba 44 rovná se přibližně. Všimnu si, jaké číslo je na místě jednotek. Na místě jednotek je čtyřka, zaokrouhluji dolů, čili na desítku, která předchází rovná se přibližně 40. 40. Šest. Na místě jednotek je šestka. Šestku zaokrouhlujeme nahoru. Rovná se přibližně 50. Na co nám takové zaokrouhlování může být dobré. Maminka vás pošle na nákup. Vy přemýšlíte. Máte koupit chleba, litr mléka, máslo. Tak kolik stojí chleba? No tak ten už teďka stojí skoro 30 korun kolik stojí mléko. No, něco víc než 10 korun, ale dejme tomu 10. Máslo, no, tak to už taky bude skoro 30 korun. 30 a 10, 40 a 30, 70. Podíváte se do peněženky. V peněžence máte 100 korun, no tak jdete. Ano, 100 koruna je Víc než 70 korun, mělo by to stačit. Děláte nákup. Chleba stál přesně 26 korun, mléko 13 korun a máslo 25. U pokladny vám to pěkně spočítají. 5 a 3 je 8, a 6 14, a 1, 3, 4, 6, 64 stál přesně váš nákup, čili vám ta 100 koruna stačila. Na tohle je velice vhodné zaokrouhlování, když chcete jít na nákup, abyste měli představu, jestli peníze v peněžence vám budou nebo nebudou stačit, no ale pozor, Zaokrouhlování může mít i stinnou stránku, když se náhodou s někým budete strkat a on, on do vás dvakrát strčí a potom se někdo bude ptát, jestli do vás strčí a on říká, já jsem se ho vlastně nedotk, protože dvě zaokrouhlujeme na nulu, takže jako vůbec nic se nestalo, tak tady na zaokrouhlování trošku pozor. Takže příjemnou zábavu se zaokrouhlováním.